Veletrh s názvem Infotur a cykloturistika, který tradičně proběhl v kongresovém centru Aldis v Hradci Králové, seznámil návštěvníky s novinkami cestovního ruchu. Pod jednou střechou se tady představily jednotlivé regiony, kraje i města, cestovní kanceláře, zástupci cykloturistiky i ostatních volnočasových center. Máme přes 150 vystavovatelů, každý rok nám vystavovatelé stoupají, i když se říká, že cestovní ruch a veletry jsou trochu na útlumu, tak u nás to naštěstí tak není. Takže nám meziročně těch 10-15 vystavovatelů přibyde. Takže jsme teď na 151 nebo 152 vystavatelích. Infotur a cykloturistika se řadí mezi největší regionální veletrhy svého druhu v České republice. Prezentace měly nejrůznější charakter. Někteří zástupci lákali návštěvníky dokonce v dobových kostýmech. Lákáme návštěvníky na barokní slavnosti v Kuksu, které budou letos 17. června. No, chtěli bychom, aby se vrátili o 300 let zpátky, aby si s námi zažili to správné baroko a podívali se, jak žil tehdy Špork a jeho poddaní. Fenoménem české kultury je loutkové divadlo, které bylo zapsáno i na seznam UNESCO. Na počest tohoto úspěchu byl letošní rok vyhlášen rokem východočeského loutkářství. V rámci veletrhu se také uskutečnila konference Fenomén východočeského loutkářství, určená všem obdivovatelům dřevěných herců.